Tomáš Poznar má za sebou premiéru v trnavskom drese. Aká bola? Tak výsledkovie sme chteli vyhrať, ale nakoniec zápas sme si užili. Samozrejme sme to chteli pojmout trošku kondične, aby sme něco nabrali před pokračující sezónou. Pro nás to určitě byl, dá se takový kvalitní trénink, zpestření soustředění. Fanúšikovia Spartaka ťa až tak zatiaľ nepoznajú. V podstate len včera vyšla tá informácia, že prichádzaš do klubu. Skús trošku pár slov o sebe, predsa len už tie republiky sú rozdelené a nie je taký prehľad o tom českom futbale. Tak som odchovancem z Lína, kde som samozrejme vyrústal už od žáku. A hral som pravidelne druhou ligu ve Zlíne, kde som dal nějakých 30 branek za celou dosavadní kariéru. Působil jsem ještě ve Vítkovicích, byl jsem na zkoušce ve Znojmě a to je asi tak všechno. Čítal jsem, že byl aj nějaký záujem zo strany Brna od teba minulé leto? Minulý rok tam bylo, chtěli, abych šel do Brna, ale bohužel Zlín to neakceptoval a řekl si velkou sumu na to, aby to Brno mohlo zaplatit. V Zlíne pôsobil aj tréner Pavel Hovtych. Zažil si pod ním futbalovú kariéru? Dá sa říct, že pod Pavlem Hovtychem som poprvé nakúkl do A týmu, ktorý si mi vytáhl z Bčka. Známe sa dobře, je to uznávaný trenér a ja ho taky samozrejme uznávam. Debatoval si aj s ním, keď si sa rozhodoval, či ísť do Trnavy? To ne, bylo to totiž tak rychle, že jsem ani nestíhal vůbec tady toto diskutovat s nějakými lidmi. Spíš jsem volal okamžitě Martinu Vyskočilovi, kterého znám ze Zlína, a ten mi poradil všechno, co jsem potřeboval. Jaký máš zatím dojem z nového kolektivu? Z nového kolektivu mám velice příjemný dojem a musím říct, že jsou tady všichni přátelští. Samozřejmě kabina je zdravá, tým je dobrý a myslím si, že Trnava buduje silné a dobré mužstvo. Trnava buduje teraz aj štadión. Trošku to asi tak pôsobí možno divne, keď tam teraz človek príde. Tak jednoznačne to bude chlouba celého Slovenska, ten stadion. Ja se na to hrozně moc těším, až ten stadion bude postavený a uvidím ho. Bude to parádní atmosféra. Teďka bohužel je to taková ta odstěná stránka toho, že se tomu muselo zbourat, ale myslím si, že je potřeba si na to počkat a bude to stát za to. Počul si už aj o vychýrené trnavské atmosfére? Jo, viděl jsem i pár stránek a hlavně pamatuju si, moc dobře hráli. Hráli jsme v Luhačovicích zimní ty sportligu a trnavští fanoušci tam zaplnili celou tu tribunu a udělali neuvěřitelnou kulisu. Někteří hráči, co byli na hřišti, na to vzpomínají dodnes, že bylo to opravdu mimořádné. V podstate za tri kola hrá Trnava a derby so Slovanom. To bude jeden z tvojich prvých zápasov. Tešíš sa aj na takýto duel? Je to v podstate najvyhecovanejší duel v slovenskej lige. Tak jednoznačne vím, že nebo si myslím, že na Slovensku je Trnava se Slovanem absolutně nejlepší špička slovenské ligy. Takže se potkají dvě kvalitní mužstva a já doufám, že budeme mít ti šťastnější a že doma samozřejmě vyhrajeme před domácím publikem.